Zdravím lidi, moje jméno je Hagrid a vítám vás u Co to je vůbec? Vlog? Tutoriál? No, já bych to pojel jako vlog o... Tady máme Arduino. Klávesnici. A display. A tyto tři věci. Ze začátku tyto tři věci, protože to chci vidět nějak já, no takhle, tak ze začátku tyto tři věci spojíme dohromady. Já udělám takovou chytrou věc, jestli se mi to teda s tou kamerou povede. Ano, že nevidíte můj ksicht, ale vidíte ty věci. Ten hrneček, ten tam není důležitý. Hrneček půjde na druhou stranu, myš taky může jít na druhou stranu a toto je maticový display. Tak to urobený. Normální klasický display 20x4 podsvícená. Drátečky nějaký. Arduino asi už znáte. Jak ze společných vlogů z domizových nebo z mých. Z tomu nechce ostřit. Takže my si teda máme Arduino a půjdeme si tu klávesnici zapojit. Klávesnice je zapojená tak, že je klávesnice je braná tak, že tady je první, tady je poslední. Tady je první, tady je poslední. Takže tudíž si to zapojíme, bych mohl střihnout, ale to, jo, bude to. Dva. Ne. Je to namapovaný teda na Arduino Due, ono dá se to všem na cokoliv. Dva. Tři. Čtyři. Aha, už jsem zase udělal chybu. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. 8, 8, 9, 9 máme teď, 10, 11, a teďko tady to je zapojený, 17, 16, 15, 14, no to asi to nepůjde, jo, půjde to třeba to dáme takhle, na display. Na display zapojíme. Zem. Podsvícení. A vůbec napájení displeje jako elektroniky samostatný. Tak. Potom zapojíme. Toto na piny 22, 23. A toto zapojíme na piny 26, 3, 20, 26, 28, 30, 32. Určitě počítač bude protestovat kvůli tomu, že tam zase nebudou nahraný drivery pro Arduino. Jak nám ten display trochu strobuje. Ježiš, jsem nešikovný. To je trošku divný, proč ten display strobuje. Aha, už vím proč. Počkejte, já udělám takovou věc. Jednu. Já totiž dole mám napájený hub a on ten hub není napájený, takže já... Omlouvám, že jsem musel zalít pod stůl, abych zapojil hub přes amperovou nabíječku.
Už nám display nedělá tu bod. To můžeme si ukázat. Asi nebude vidět na to, můžeme to zkusit. Přiblížím to. YouTube. Ze základu se na tom dá psát. A já pokusím se nahodit prostředí teď. To zatím ještě nebudu ukazovat. Jestli vůbec funguje. Když tu kameru můžu dát třeba takhle. Ne, jinak. Takhle třeba na můj ksicht. To záběr. Jestli vůbec nám funguje. To musím prvně přeložit, aby se to pak překládalo rychleji o trošku. Tak hryzej. No tak dělám. Co tomu nějak nechce zase dneska. A už to tam nahrává. Ano, blá, blá, blá. Nahrávání. Tak. Takže bude menší, malý lililinka, tělinký střih a ozvu se vám až z plochy. Takže jsem zpět a jak můžete vidět, plochu na 60 fps. Pozadil si nevšímejte, nebo můžete. Tu můžu ukázat, tomhle rendruju. A já můžu ukázat takovou blbůstku, když jsem se včera nudila do Beflash Professional. A ne, jumpscare ze hry Five Nights at Freddy ve Flashi poskladný z obrázku. Dobře, zajímavě to vypadá. Můžeme udělat toto, můžeme udělat detailní zvětšení na tlamu Bonnieho. Ano, no, dobře, pěkné, že... Takže já si to zase zmenším, abych to měl na prsátku. A je to sestavený z obrázků, který jdou jakoby v řadě. Možná kdybychom dali rychlejší snímkovací frekvenci. Nebo se budeme muset rychlejší snímkovací frekvence, jako jich 60 možná. To bylo lepší. No, asi nějak takhle možná to je v týře. Takovýhle rychlosti, dejme tomu, asi by to tam tak mohlo být. Ono se to mění, ono to stejně vyleze jenom na 40 fps. Takže, no a jak jsem říkal, pak pokračujeme v našem projektu, to byla jen taková ukázka. Mám tonu blbostí a tady je celý kód. V první části máme import knihoven, v druhé části máme řečeno, že budou 4 řádky, 10 sloupků, tady máme mapu, tady máme, to je mapa klávesnice, mapa pinu, inicializace, je to třída, tady nadefinujeme, že Liquid Crystal Fast bude mít takový třída, název, konstruktor toto, je konstruktor, a tady je taky, keypad, new, že zase, název, teda takhle, název třídy, náš název, název třídy a zase definice, jakožto konstruktor. A tady je úplně lehký programák, který jenom umí to, že můžeme na tom psát. Já se pokusím toto rychle nějak vám zkusit naprogramovat, aby jsme to měli v poli. Takže základní věc, která bude, tak se budeme muset tady vytvořit. Musím to dám na stranu trochu, protože se mi pak blbě píše, to mám třeba na semka. Musím se vytvořit nějaký pole, který si nazveme třeba input, výjimečně to neprotestuje. A tomu poli dejme tomu, že řekneme, že bude, já nevím, do 30. No.
Tak a tady si musíme udělat nějaký int, nevím, třeba i to se bude ve foru, tak int. Třeba takhle temp a, nevím, mě napadlo třeba temp a. A temp a nám bude dělat pozici na nulu. Tak, a my tady napíšeme, my si to tady takhle umažeme. Input. Ono se to, taky toto. Máme tam pozici ten. Temp a. If. Kiki jsme si to nazvali. Já si if key to je jich, to jestli je klávesa. Ne, vlastně if key je proměná. Takže použiju takovou tu zkratku. Tu. Teď to budeme určitě protestovat. Já už jsem toho neprogramoval. Vypiš a udělej temp a plus plus, tudíž se poposunu, tudíž dojde k posunu o jednu pozici tam. Já si to nahraju, zkouším si, jedna, dva, a uděláme si testovací, na jaký pozici jsme, a to udělám takhle, serial.begin, a nevím, dáme klasiku asi, 1, 1, 5, 2, takhle, to je teda vysokorychlostní sběrnice. A já si tady udělám třeba serial.println jakožto a uděláme si, tam to vypisuje ten a kontrolu, nahrajeme to do Arduina a podíváme se, jak nám to bude fungovat. A já se přepnu do tohohle. A zmáčeme mi tlačítko. Pozor, se nám jedna. Pozor. A budeme to obrazovat ještě tady. Ctrl, co si můžu jen? A ctrl, u, to nahraju do Arduina. Tak, a když si otevřeme terminál. Jaj, ne, nemám to psát na to. To psát do ifu. Ten if tam je od toho, aby se teda, jestliže je jakoby stisknuto to jestliže stisknu takový to tlačítko, tak se provede tohle v té smyčce. A ne, aby se to provádělo furt, jako trotla by to furt dělalo do nekonečna. Do nekonečna to jenom čte. Takže zmáčneme tlačítko, máme nulu. Zmáčneme druhé tlačítko, máme jedničku, zmáčneme třetí, máme dvojku. Máčneme další, máme čtyřku. Tudíž máme udělaný pozice. A já teď zkusím rychle tam něco naprogu vymyslet si. A můžeme zkusit udělat if. Tak. Ctrl T jako autoformát, aby se nám to pěkně všechno dorovnalo. A uděláme input. Při datách 0 input při datách 0 se rovná třeba co tam je. Nevím, tady je třeba C a zároveň input 1 se rovná D, tak to třeba udělám C, D. A ještě jsme zapomněli Enter udělat.
A nebo zatím na centru, ať to i zkoušíme. Let's print. Nevím. Nějaký, nějakou tam napíšeme blbost. Třeba to je úplně jedno, co tam napíš. Takže smajlíka nám to udělá. Já to do toho teda zkusím. Já, chyba kompilácia. No jo, a ty středníky. Tak. Když zmáčne CD, tak to udělá smajlíka. Takže. Najít C někde. Najít D. Že zase nám tam nějak nefunguje to pořadí. Tady nedělej tohle, ale je to takhle. Já si mi to nějak to program nejde, už jsem zase do nic nedělal. CD. Nechce se tomu. Jak jsme na tom s výpisem? Nula jedna dva. A teď by to mělo fungovat. Já si tam přidám nějaký potvrzovací znak třeba. Potvrzovací znak, nevím, nic mi nenapadá, co si tam hodit. Hodíme si tam třeba to potržítko. Kontrolu, že. Tak na třetí, jestli bude potržítko. Tak. Tak jako potvrdí se. Aha, no jo. My jsme zapomněli, že my používáme velký písmena, tudíž se nám to jakožto neschodlo s naší tabulkou a proto nám to nefunguje. Jsem zapomněl, že tam jsou velký písmena. Jsem marně se snažil províst if. Ale to stejně nefunguje. Co to zase je? Už bych zase neměl programovat. A jestli to zna do toho pole ukládá správně. A pozor na to. Tam byla chyba v tom potržítku. Tak, já udělám menší střih a ukážeme si to. Jako v praxi. Takže střih. Ano, tak se zpátky. Dokonce jsem se chtěl na video podívat v premiéru, abych zjistil, jak to vypadá. A tak si teda ukážeme náš program, co jsme zatím programovali. Když napíšeme CD, tak nám to tam objeví smajlíka. Já to restartuju, jestli se mi to povede nějak vzít, když ty kamere, tak to ukážu v detailu. No ano, tak, smajlíka. Nejprve se chci omluvit za to, že já jsem si nevšiml, že ten kód jaksi nebude vidět. Tak, budeme muset udělat nějakou věcičku, já si tou budu muset zvětšit velikost. Ne, nechci tisk. Budu muset zvětšit trošku to písmo na nějakou okou 14 bych to tak typnul. To už by, já to mám radši na 15, ano to. Tohle na 15. A ozvu, a zase přepnu na plochu. A tentokrát už ten kód možná i přečtete. Ano, takže jsem na ploše a doufám, že teďko můžete vidět. Já to budu dělat takhle. Já to vždycky budu zvětšovat na větší velikost, na ukázku, a potom si to vždycky zase zmenším. No, tak jestli to nebylo... Budeme to muset relognout trochu. Starting. A, výborně, by kurzor seděl.
To naložím. A že si to ukážu ještě jednou, tam to možná, tam se to absolutně nepřečetli. Takže, knihovny. Konstanty proměny. Což tady ty mý proměny, by měli taky k ním. Či proměna, jak proměna? Taky proměna, defité pole velký, dvourozměrný, x, y. No. Aha, tak teda y, x se to udává. Ano. Y, x. Nějaká definice. Tady máme třídu. Nějaký název smyšlený. Zde třídu. Konstruktor, jestli to dobře popisuju. To je to samý. Třída, název, konstruktor. Tohle, a jo, je to třída, musí to být třída. A náš program, jak zatím vypadá takto. Že tam nic není, že tam je jenom if, temp a je pomocná proměna, tempová. Takže to zase, že kolik pak máme hodinek, budou tři za chvilku. A tady máme smajlíka a já tam teda zkusím dopsat tu věc. Tady je konzole, zase to tam píše nějaký nesmysly. A já jsem... Aha, to je Java, ale to je... To já nevím, čím to může být. Hm. Aha, jo, vlastně tohle je napsaný na procent, na... Input. Já bych tam, rád bych tam rozjel nějaký potvrzovací znak. Mě zajímalo, jestli se do toho dokáže zaznamenat tohle. To ono tohle je jako enter, ale já nevím, jestli se to do... No jo, ano. Jo, přesně tak, tam nemůže být, tak já nevím. Místo enteru si něco musíme, tak tam bude. Zpětný lovítka. Zpětný lovítka tam asi taky nemůžou být. Že to je tak, to taky, no přesně tak. To taky není jakožto povolený znak v C-čku. Tak tam bude třeba, tak tam bude normální lomítko, to snad povolené, jako by děleno. To tak vemu. To taky není povolený znak. Pointer. Jo, ano. Nám chybí to FG jakožto ukazatel na to pole. Kdyby se tam nemuselo nic psát, tak já bych musel před ten input udělat hvězdičku. Tudíž by to bylo pole jako samo o sobě. Můžeme si to vyzkoušet, já si to teda vyzkouším. Já tam dám tu hvězdičku, jakožto pointer z toho zkusím udělat. Takže, a máme pointer jako ukazatel, tudíž já nemusím definovat, jaký to má mít velikost, jakou to má mít velikost. A můžu takhle v klidu udělat si na to pointer. No tak to uzná tohle. A můžu si na to udělat takový pointer. A pak se na to můžu odkazovat. Takže já si to tam nahraju a budu doufat, že to bude fungovat. Jsem to, že pointer, že to funguje... No, asi přes pointer to nefunguje, protože tam se pak nepoužívají ty čísla, to se tam se pak používá normálně, že se to... Prostě když máte řetězec, tak chcete ten řetězec zpracovávat, tak se musí udělat pointer na ten řetězec. Tudíž já si tam zase dopíšu těch svých 30 a udělat si to takhle. Časem bych mohl ukázat, jak se v C-čku pracuje pomocí Arduina s STR tokem, je to velice lehká funkce, kde se... Kde řekneme funkci strtok, že svůj o rozdělení věci dávej tam a do závorek se dají parametry, že co rozděluj a jaký jsou znaky. Tam, on si to musí dát pak do vajlu, jakoby. Už on pak mohl, časem bych to mohl ukázat. Ale už to funguje tohle. Časem určitě si k tomu dostaneme v tomto projektu. Nebudou tyto videa nebudou asi vycházet často, ale bude to jako doplnění. Takže napíšeme cd, dáme jako enter.
Ale to stejně nevypíše LCD Printline. No říkal tomu, že tomu nepomůže. Lomeno N. Tomu trošku pomůžeme. No jestli ani tohle nepomůže. Aha. Když si otevřeme teda ten servý monitor, tak zjistíme, že ano, Cčko je na nultý pozici, Dčko je na první pozici, Enter je na druhý pozici, tudíž mi to na displeji vypsalo to, co měl, ale nějak se tomu nechce entrovat. To je teda divné, ale neřešme to. Lomeno N. Mě tam zůstalo teda jenom lomítko. O, 57 pageů. To je málo zatím ještě. A pak se tomu nějak nechce zase. Funguje tam nějak entrovací funkce. No, tak, co bych se tak ještě mohli udělat? Ještě uděláme nulování. Vypíše to a potom tady bude. Můžeme si třeba vytvořit while. Zkusíme to přes while. Vytvoříme další tempovou proměnu, která nám bude sloužit pro while. Tady asi, uděláme to takhle. A já tady udělám temp B se rovná 0. Se while, jo. Kolikrát se to má pro víc, jo, že takže takhle. While. Pokud je temp v menší jak 30, tak fg, ne, tak bn, ctrl t, zaformátuj to pěkně. Temple, tak udělej input při tomhle, při temple, dej, jo, ono to je nějaký takový toto. To je něco jako takový toto, nebo toto. Tady někde byla knížka s Cčkem. Jo, tady je. Našli jsme, se podíváme. Respektive se ujistíme. Jak se to píše. Nula. Že takhle. Středník. Temp B. Plus plus. Až uděláš tohle, tak temp B nastav na nulu. Temp A nastav na nulu. Ctrl R. Mám zase chybí. A chybí středníky. A zase jde chybí středník. Fuck. Časem se naučíte, co ty chyby znamenají. No, tak, já to tam teda nahraju. Var se provede. Takže, značně máme C, D. No, už nám to funguje, můžeme si kolikrát chceme napsat. A já teď vám ještě ukážu mám jednu funkci, který se říká třídy. Teda ne třídy, ale vlastní funkce. Void reset.
parametry žádný. No tohle celý i s tím tempem se dá. Ctrl X se dá sem. A jenom se to takhle vždycky bude volat pěkně. Reset, bum, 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 se teda rekompil. Ano, uznalo nám to. Takže máme první funkci, takovou, která je poměrně užitečná, která nám to bude restartovat, abychom to furt nemuseli psát. Takže já než napíšu tady do if a to už zkoušíme. Ano, funguje nám to, volá se to správně. Tak já napíšu druhou funkci a potom zase bude ukázka cd, třeba mk, teda mk jako make directory, příkazy z Linuxu případně. Tam asi by měl být mk, mkdr to z DOSu snad, a mk dir, teda mk je to snad Linuxu. Input při pozici fg, teda fg jsou prostě klávesy upgrade a fg, máme taky ty klávesy. Vyrovná se kvůli tomu, že to je snad bitový nebo nevím, asi, myslím si, že jo, snad. Jo, jedno rovná se je logický. A když máte end, tak to máte logický. A když máte dvě ty end znaky, tak to máte bitový. A bitový je, když pracujete s tady proměnýma. Input fg na pozici kolik? 2. Jsem to oddělil už blbě. Logický bitový. To rovná zase tady tomu našemu pošemetnému entru. Tady se to umaže. Tady se dá zase v. Na. Ctrl to se to sformátuje. Vcr.print. A dáme si tam takovou tu druhou verzi toho smajlíka. Tu druhou. Druhou. To char. To není char, je to řetězec, takže takhle. Reset. Velkýma, malejma. Reset. Středník, ctrl r. Ctrl u. Tak, a už se nám to tam rve do toho Arduina. Hele, furt jenom 57 stran, to pěkné, to pěkné. Já si to vyzkouším a pak vám to ukážu, jestli to dobrovolno. CD, vypíše nám to jednoho smajlíka. Ok. Nevypíše nám to nic, takže jak to funguje? A teď se proměny vynulovaly. Podíváme se na to v terminále. CD. M, K, V, 0 na 2, ale LCD print to nevypíše, vypíše to jenom jedno lomítko, jo, a to budu muset udělat jinak, tam prvně budu muset napsat program, který mi bude dělat, je, když if temp a se bude rovnat tomuhle znaku, tomuhle, tak to nebude vypisovat nic. Tudíž já můžu tohle smazat. Teoreticky, co to dole rekompil. Ano, ten reset si tady nechám, protože ten je dobře udělaný. Reset si nechám, tady jenom prohodím ty proměny. Reset si nechám. U a tady if bude napsaná podmínka, už taková základní úplně, a jsem umazal ten temp
co to bylo? A plus plus. Mám umazat tohle. Nemá být. No a tady se napíše pak takhle. Jestliže se to rovná tomuhle těm. Víte, tak toto cece. A jestliže se tohle rovná, co tam máme, jaký potržítko? Nerovná vlastně. No, možná to zkusím udělat takhle. Nejdřív chtěl kompilace. Jo. A ne, nemají být ty. Já jen z ty blbosti, ale tam musí být. Tady nemáme pole, jakoby, ale máme řetězce snad. No, to je udělaná věc, že pokud se to rovná tomuhle tudíž těm dvou znakům, tak to bude uměný, takže to pro mě nebude vypisovat nic. Jo, vlastně tohleto bylo dělané k tomu, jestli je vůbec klávesa stisknutá. Že to nemůžu upravovat, tam si musím vytvořit svoji smyčku. Která mi bude umožňovat tuto věc. No, už se na tom dá zase normálně psát. A jaký chyba, že znaky nesmí být dvojitý v C-čku. Že si tam musím myslet něco jiného, třeba to děleno, aby se tam dalo použít. No, si myslím, že pro tuto ukázku mého projektu, který se jmenuje ZX Arduino, to asi bude všechno. Takže výjimečně se s váma budu loučit z plochy, já si ještě tady. A já si tam tak na 13, to snad bude číst. Stál na 13 takhle. Zavřeme to. Takže se s váma loučím, mějte se hezky a u dalšího videa, nejspíš na Minecraft, se mějte prostě hezky.